macOS Big Sur je nový operační systém, který může mít na svém Macu každý, kdo má novější stroj. My se podíváme na 8 nových funkcí, které byste měli znát. Ovládací centrum je naprostou novinkou, kterou Apple vzal z iPhoneu a iPadu a dal ho i do svých počítačů. Funguje intuitivně a jednotlivé prvky lze ještě rozklikávat. Ty více používané lze připnout na horní řádek nabídek. Pokud jste na ovládací centrum zvyklí z iOS, nic vás nepřekvapí. Wi-Fi, nastavení zvuku nebo Bluetooth zařízení jednoduše obsloužíte. Další položky lze přidat nebo ubrat v nastavení systému. Oznamovací centrum rozšiřuje své možnosti a snad bude využívanější. Notifikace se seskupují, lze je rychle mazat a na některé dokonce i rychle zareagujete. Například odpovíte na zprávu, na mail nebo si pustíte z notifikace podcast. Dole, po klepnutí na tlačítko upravit widgety, lze do centra umístit panely některých aplikací. Vyberte si vzhled a widget jednoduše přesuňte do centra. Takto budete mít vytvořený svůj rychlý přehled. Zprávy se také inspirovaly z iOS a umožňují přišpendlit vybrané konverzace. Budou se tak zobrazovat vždy nahoře. Po podržení kurzoru na jednotlivé zprávě se teď kromě volby označení palcem nebo třeba srdíčkem objeví i možnost odpovědět. Tou rychle zareagujete na danou zprávu a například ve skupinových konverzacích tak bude jasné, komu a na co odpovídáte. Aplikace už dokáže pracovat i se zmínkami. Stačí napsat jméno kontaktu nebo před něj vložit zavináč a označí se modrou barvou. Snadno nyní přidáte nálepky Memoji a vyjádříte tak svoji náladu. Ty lze i upravovat a vytvořit si tak svůj unikátní styl. Vylepšeno bylo i hledání nebo výběr fotek. Ve webovém prohlížeči Safari je teď nová úvodní stránka, kterou si lehce přizpůsobíte k obrazu svému. Zvolíte si, co chcete na stránce zobrazovat, takže vás nebudou rušit nedůležité informace. Na pozadí stránky snadno nastavíte obrázek. Ten jde vybírat mezi přednastavenými motivy i vybrat svůj vlastní ze souboru, které máte v počítači uložené. Rozšíření Safari, která dodají prohlížeči další funkce, jsou teď k dispozici v App Store. V samostatné kategorii najdete různé mini aplikace a všechny jsou Applem zkontrolovány, takže fungují a nejsou bezpečnostním rizikem. Instalují se stejně jako na iPhoneu a po stažení stačí otevřít a podívat se do Safari. V horním řádku aplikace pak uvidíte ikonku daného titulu. Apple zapracoval i na fotkách. Nepřekvapí, že i zde je inspirace jasná. Po klepnutí na upravit vyladíte svoji fotku do dokonalosti. Pomohou i filtry nebo rychlé oříznutí. Potěší možnost retuše. Stejně tak se dá pracovat s videí. K jednotlivým fotkám můžete přidat popisek, který se synchronizuje napříč zařízeními, takže bude vidět i na iPhoneu nebo iPadu. Dle něj lze i efektivně vyhledávat a rychle si zobrazíte skupinu fotek a videí. Mapy se neustále vylepšují a pro macOS Big Sur si Apple přichystal hned několik novinek. Zajímavou je jistě zobrazení průvodců. Například v případě Prahy se rozevře seznam míst, která stojí za navštívení. U nich jsou pak další informace a případně otevírací doba. Takového průvodce si můžete uložit a mít ho tak vždy k dispozici v postranním panelu. U některých míst, jako jsou třeba obchodní centra, jsou podrobně zobrazeny interiéry. Rychle tak zjistíte, který obchod se kde nachází nebo kam jít na toaletu. Vybraná města také lze prohlížet v 3D pohledu. V celých 360 stupních se tak rozhlédnete kolem a zkontrolujete okolí. Apple bude postupně další přidávat. V nastavení je položka baterie a ta nově ukazuje historii využití. Můžete ji vidět za poslední den nebo v posledních 10 dnech. Díky tomu zvýšíte výdrž na jedno nabití a optimalizované nabíjení automaticky bude hlídat dobu, kdy dobíjení provádíte. Děkujeme za sledování videa a pokud se vám líbilo, budeme rádi, když dáte like nebo nás začnete odebírat.